Ního. Budeme slavný. Jako největší nubové. Teď se máme někam hejbat, no. No já. Já se hejbu furt, běhám dozadu a dopředu. Au. Ty vole, chcípej. Ještě minutu. Jsem se na tebe vyplácel manu. Ori, proč to nejdu, ještě to potřebuješ? Ne, ale ty znýduješ taky, protože jsi hovado. Ne. Já Ne nejdu jenom to, vůbec, co vole, potřebuju na asi těch auta. 20 zelenek, vole. Samej ninja. Nějak. Jak? Já chci aspoň něco vyhrát. Kdybych tady No. nenídoval, tak nemám ještě nic. Si žít. To tvoje, jak padlo ti 6 itemů, taková náhoda, že jsem všechno vyhrál. Že ano, fíku. Měl jsem radši držet hubu. Co? Promiň, neslyšel jsem. Tady ještě nemusíš. Tady jenom jeden adept. Tak jo. Takový pěkný klouk. Ten asi potřebuju. Ty vole, tak daga, to musím mít.